Láma, senos, láma. Dopředu se dívej! Pohodem! Hod! Raz, dva. Zastavit! Stát! Tohle byl pochod? To je pochod? Jméno! Hodnost! Čert s hodností vraníka. Vlastně vlka. Cože? Ty si ještě se mě budeš. K zemi! Zik! K zemi! No. Zik! K zemi! Zik! Zemi! Pojď do zahrady. Zik! Počkej. Zemi! Stik! Zemi! Stik! Moji zbraň! Raz! Dva! To je spoura! Odhoď zbraň! Odhoď! Co to je? Máchale! Vrať se do řady! Zpátky do řady! Zpátky do řady! Co jsem říkal? Zpátky do řady! Máchale, vrať se! Máte 20 dní arest a 50 ran holí navíc! Vraťte se!